Sabíkny Gas tady a vítejte u dalšího videa a dneska se jedná o soutěž o 16x Dota 2. Takže pravidla jsou jasná. Musíte dát odběr na náš kanál, like na video a dokumentů napsat hotovo. Vyhlášení bude na v květnu, pokud se nepletu. Počkej. Ano, 1.4. Aha. Takže 1.4.2013. Takže ještě jedna věc, kdo bude spamovat do komentářů, tak ten bude automaticky vyloučen a když nějaké gift kody zbydou, tak se použijou na další soutěže. A já si myslím, že je to všechno, takže děkujem, že jste se pozreli na toto ultimátné kontra ultimate pupupu video, takže sub. A prajem veľa šťastia. I fucking kill you. Dobre. Čus. Čus.